nejsem žádný diktátor, to mi prosím věřte, ale už je na čase nazývat věci pravými jmény. Co je to Rom? Vždyť je to jen cikán černý jak Rom. Dežo, Fero, začíná tu být tišero. Orvá, plakatoš, to je k čertu černý matroš, jak jde jeden sám. To se sám bojí, ale jak jdou dva, proti vám hned brojí. Bílýho kůka, toho hravě zbijou. Nevadí jim nic, na zákony serou. Pořád jenom hlasají, buďme si rovni. S ním bych neměl problém, avšak na sociální dávky to oni jsou jak jiny. Vykrádaj nám stát, vyžíraj a stenčujou. Nemůžem jen tak stát, sakra uvědomte si to, když nemám prachy, tak jdu prostě makat. Ale co oni, když uměj se jen flákat, nemůžu si pomoct. Z těchto hrozných keců, jde mi hlava kolem a já jednám vecu. Nejsem žádný rasista, já mám barvy rád, ale v mojí situaci nemůžu jen tak stát. Já jsem český patriot, ale naše zem, to je jedna velká chyba. Já s tím však nic nezmůžu, já jsem jenom malá ryba. Vítám byl by moc krásnou čtvrtí, ale tahle tma, ta ho prostě škrtí. Vidne je, poceňme, my je tu nechceme, tohle je P-Town ryze český. Tahle ta tma, to je vážně neštěstí. Chcete se vecpat mezi nás, ale P-Town, to není nic pro vás. Jejich kultura chce se nám vzdálit, jejich zájem je ničit a pálit. Proč to dělají, nemůžu pochopit. Proto je na čase devítky uchopit a začít je tlačit zpátky na Ukrajinu. Ta přece patří, to nám všem stačí. Z P-Townu stal by se rázem ráj a byl by to rázem bílý kraj. Z P-Townu vychází samá elita, můj rap, to vytříbená kvalita. Já už končím, musím se klidit, nešpatně skončím. Takže zatím tohle je tečka za vším.